V úvodu jsem slibovala cestu po Libanonu a protože toho máme strašně moc, pojďme rovnou k tématu. Průvodci vám budou publicista Roman Schulz a kameraman Jan Kupka. Vítám vás, pánové, dobrý den. Dobrý den. Veme hrozně stručný ten úvod, protože musíme divákům vysvětlit, jak dlouho jste tam byli, kdy jste byli v Libanonu. Byli jste i v Sýrii, Sýrii si necháme na jindy, to bychom nestihli. A co vás vlastně inspirovalo právě pro výběr toho Libanonu? Tak my jsme byli v Libanonu v dubnu tohoto roku. Byli jsme tam 14 dní, celá ta naše cesta trvala měsíc. 14 dní jsme byli v Libanonu a 14 dní jsme byli v Sýrii. Inspirovalo nás hlavně to, že my postupně projíždíme země Blízkého východu. Libanon byl logicky v pořadí, chystali jsme se dlouhodobě do Sýrie. Libanon je vedle, vzali jsme to dohromady. Proč právě vůbec ta inspirace Blízkým východem? Proč ne třeba Latinská Amerika? Tak ono to vlastně vzniklo zhruba někdy po tom roce 2001, kdy byly útoky ve Spojených státech a vlastně u nás se vytvořila taková virtuální realita nebezpečného vousatého muže v turbanu s kulometem, tak jsme se poprvé vydali vlastně do muslimské země, aby jsme tedy na vlastní kůži poznali, co je na tom pravdy, jestli to není jenom nějaká uměle vytvářená představa, nebo jací ti lidé doopravdy jsou. Sami sobě zbořit mýty. Je fakt, že několikrát jsme cestu museli zrušit, speciálně v roce 2006, kdy v Libanonu probíhala takzvaná červencová válka. My jsme měli na jaře toho roku naplánovanou cestu do Libanonu, museli jsme ji tenkrát odložit, uskutečnili jsme ji právě tento rok. Teď jste se vrátili celý nezranění v tom dubnu. Vy jste publicista, vy jste kameraman, to úplně vybízí k tomu, aby vlastně ty obrázky, které jste tam pořídili, to vyprávění i vaše nádherné webové stránky, aby se to někde zveřejnilo. Plánujete něco podobného? Tak je fakt, že my dlouhodobě spolupracujeme právě s Českou televizí, s redakcí pořadu Objektiv, kam dodáváme už několik let naše reportáže. V poslední době se diváci mohli setkat s našima reportážema z Laosu a z Vietnamu. Tam běželo asi 8 reportáží a máme domluveno z Libanonu 8 témat, které by po dohodě s produkcí měly být nasazeny do vysílání zhruba od září. Konec konců některé ty záběry jsou vidět z těch připravovaných reportáží. Teďka třeba tam zrovna je libanonský cedr, což bude jako první zrovna reportáž o libanonských cedrech. Nádherný strom, k tomu se dostaneme, pojďme už do Libanonu. Vás vlastně ten první moment, který vás přivedl do Libanonu, ještě tady v Praze byl listopadový koncert. Ano. Docela unikátní. Jaká je libanonská hudba? Libanonská hudba má prvky pochopitelně hudby orientální, protože se nachází v oblasti právě toho Blízkého východu. Promítají se v ní nejenom arabské, ale i turecké vlivy. Jenomže k nám do Prahy přijel hudebník Alep. Vlastním jménem se jmenuje Bassem Said, který je klavírista, je to improvizátor a do své hudby mixuje k těm svým tradičním libanonským prvkům také různé španělské, latinskoamerické, různých etnických skupin cizokrajinných prvků. Ano. No a když jste ho slyšeli, tak bylo jasno, že už tam pojedete. Takže jak probíhaly přípravy, kolik vás vlastně nakonec jelo, co obnášejí přípravy na takovou cestu, když si někdo řekne třeba po koncertě jasně, tak do toho Libanonu opravdu jedem. Tak co předchází tomu, když vystoupíte na letiště Bejrútu? Tak my jsme jeli do Libanonu ve čtyřech, zpravidla na cestu jezdíme ve čtyřech, je to taková menší skupina, při které ještě nedochází k roztříštění zájmu a jsme schopni se dohodnout, co chceme vidět, co chceme navštívit. Samozřejmě takové cestě předchází nutné plánování, který má na starosti tady Roman. Několikrát se sejdeme, probereme, co uvidíme, jak to organizačně zvládneme a na cestu vyrazíme, není to žádná věda. Tak a teď už jsme vystoupili v Bejrútu, jaké byly první dojmy? Tak víte co, přestože už jsme procestovali několik těch zemí a nebyla to naše první cesta, tak to se vám stejně vždycky sevře hrdlo, protože vzniká určitá virtuální realita právě díky médiím a člověk v podstatě neví, co přesně má očekávat. A takže jsme vlastně vystoupili plní očekávání, jak dalece se bude lišit to, co víme, s tím, co opravdu uvidíme. To je vždycky asi tak při každé cestě. A velký rozpor? Je to velký rozpor, protože najednou přijdete do země, která funguje úplně normálně jako každá jiná země, kde jsou přátelští, milí a usmívaví lidé, kteří jsou připraveni vám kdykoliv pomoci a nepotkali jsme nic, co by nám tu cestu jakkoliv narušilo nebo komplikovalo. Ano, dokonce k vám byly vstřícné i úřady. Ano. Vy jste sebou přinesl speciální glade, který přinesli jste vyslal. Sebou glade, který jsme tam dostali na ministerstvu turistiky a ministerstvu kultury. Vlastně se tam zbořil i mýtus, jak moc je to třeba země byrokratická, protože když zjistili, že máme o jejich zemi velký zájem,
zájem, tak okamžitě zasahli úřady a do druhého dne nám vystavili volnou vstupenku do všech památek a vstřícnost všech úředníků a možnost všeho natáčení bez omezení. Vy jste zmínil památky, také jsme zmínili ty cedry v úvodu. Co vlastně převažuje, protože musíme říct, že Libanon je opravdu nádherná země, ale plná historických památek a zároveň přírodních krás, kdyby se to dalo na váhy, převážela by některá, nebo je to tak nějak vyrovnané? Tam to nelze úplně tak dobře oddělit, tam je právě v Libanonu úžasný to, jak jsou ty památky zasazeny do té krajiny, takže tam se můžete setkat s antikou, která je ve výšce 2000 metrů a antický sloupy se válejí v mlze, uvidíte antický chrámy v pozadí nádherné hory. Moment, já se zastavím u téhle fotky, to zrovna ale nebylo moc podle muslimského náboženství. No, určitě nebylo, protože také v tom Libanonu tím, že tam je velký podíl křesťanů, je tam vlastně téměř 50% křesťanské populace, tak tam je velký vliv i těch ne tak ortodoxních myšlenek. Mm-hmm, tak tohle vypadalo opravdu ne moc ortodoxně. No já jsem to říkala v úvodu, 7000 let dějin až do 5. tisíciletí sahají dějiny Libanonu. Víceméně římská nadvláda trvala až do 7. století, kdy tu zemi ovládli Arabové. My jsme to zmínili, lehce převažuje islám, ale hned ho dotahuje na druhém místě křesťanství. Tuším, že 47% nebo tak nějak. Necítí se křesťané, i když jsou v lehké menšině, přeci jenom díky těm historickým kořenům jako určitým způsobem převažující náboženství. Tak nutno říct, že všichni jsou Arabové, jenom někteří jsou křesťané, někteří jsou muslimové. Já jsem si nevšiml, že by křesťané nějakým způsobem se cítili nadřazení vůči muslimům. Je fakt, že poznáte rozdíl, jestli se nacházíte v muslimském městě, v muslimské čtvrti nebo v křesťanské, v té muslimské čtvrti nebo v tom městě je takový ten typický bordýle, který známe z arabského světa. Křesťané jsou takový, řekl bych, čistotnější, je tam takový větší pořádek, ale o nějaké nadřazenosti určitě nemůže být ani řeč. Ještě bych rád řekl, že z roku 1943 mají v Libanonu takzvaný národní pakt, který zaručuje, že prezidentem republiky je křesťan, předseda vlády je sunnický muslim a předseda parlamentu je šítský muslim. Tak to je docela ale osvícené uspořádání. Je to osvícené uspořádání, které zaručuje určitou stabilitu v těch vládních funkcích. Tam v podstatě v Libanonu nebo na území Libanonu je celkem 17 náboženství různých. Je to ohromné množství a pochopitelně je to i zdroj těch konfliktů, kterých jsme byli svědky zejména v té občanské válce v 70. a 80. letech. Ale je potřeba říci, že i tyhle skupiny náboženské nejsou rovnoměrně rozmístěny. Oni jsou skutečně rozmístěné po celé zemi, vzájemně se prolínají a vzájemně se také ovlivňují. A vůbec není nemožné vidět třeba muslimsky zahalené dívky, které chodí na významná poutní křesťanská místa, jako je třeba socha Panny Marie v Harise, Panny Marie Libanonské, takže... Z toho, co říkáte, mě ale trošku vyplývá taková nechuť těch lidí vlastně k těm válečným konfliktům. Libanon to pro nás víceméně je synonymum občanských válek, trvaly tam poměrně dlouho a opakují se, ale co samotní lidé jsou spíš fanatičtější a chtějí ty válečné konflikty, cítí je, a nebo je to jakési nařízení z hůry a ti lidé by spíš radši klidně žili vedle sebe v míru? Tak to synonymum války vyplývá trošku z toho, že Libanon byl vždycky ve sféře zájmu větších mocností, ať to byla v první polovině 20. století Francie, později třeba Sýrie, která jistě ovlivňuje politiku i v dnešní době. Fanatičtí obyvatelé Libanonu rozhodně nejsou. Jsou to lidé, kteří válkou trpí jako všude jinde na světě. To je bezesporu, pokud opomeneme nějaké radikální křídlo Hizbaláhu. To je samozřejmě jiná kategorie. Je fakt, že tou válkou jsou do jisté míry určitě zoceleni ty obyvatelé, což jde vidět například na tom, že v roce 2006 tam byla kompletně zničená infrastruktura a obnova, jakým tempem probíhá ta obnova v Libanonu, je obdivuhodná a oni jsou prostě zvyklí. Jestli se to tak dá vůbec říct, na to, že tam neustále budují znova jak své obydlí, tak tu infrastrukturu. Takže ti lidé vlastně spíš jsou asi přátelští a ten válečný konflikt nepodporují, neživí ho v sobě. Neživí ho v sobě a všichni právě by si přáli mír a přáli by si, aby už byl v této oblasti klid, který mimochodem je také zárukou třeba i rozvíjejícího se turistického ruchu, protože by se slušelo říci, že Libanon v podstatě, kdyby nebyl na tak horké v úvozovkách půdě, tak je to vlastně země, která turistům může nabídnout úplně všechno. Trochu to tu už naznačil Honza, ať to jsou antické památky, staré fénické památky, křižácké hrady, jsou to křesťanské kláštery, ale je to nádherná příroda, protože Libanon nemá jako jediná země v regionu poušť. Tam
jsou stálo zelené údolí, hory vysoké přes 3000 metrů a může tam být k takovému efektu, že třeba v tom dubnu nebo na přelomu dubna května se můžete koupat v moři dole v Byblosu například a pojedete 2 hodiny autem nahoru do hor s lyžema a můžete si odpoledne zalyžovat. Takže jsou tam úžasná lyžařská střediska, krásné podmínky pro vysokohorskou turistiku a je velká škoda, že toto území je tak nestabilní. A možná i tolik neznáme. Já se ještě vrátím k vašim internetovým stránkám, protože my opravdu dneska všechna ta témata nestihneme. Já jsem je procházela. Je to na www.cestyapamatky.cz. V záložce cesty si tam potom vyberete volbu Libanon. Já tady mám zrovna teda otevřenou stránku libanonské víno, protože to je další bod, o kterém si budeme povídat. Ale pokud ty památky zaujaly naše diváky, tak tam rozhodně najdou nádherné fotografie a popis míst, ke kterým se tady nemáme díky času šanci vůbec dostat. Takže ještě jednou www.cestyapamatky.cz. Co to víno? Protože samozřejmě pro nás je víno Francie, možná Nový svět, možná Španělsko, možná ale budeme. Libanonské víno? No já myslím, že znalci vína, libanonské víno určitě budou znát, protože sbírá všemožná ocenění po celém světě. My jsme navštívili největší vinařství v Libanonu, Chateau Oxara, které leží v údolí Beka, které se táhne asi 120 km od severu na jih podél pohoří Libanon. Je to největší producent vína v Libanonu, produkuje asi 2 miliony lahví ročně, což dělá asi 70% produkce, 6 druhů červených vín, 4 druhy bílých vín, 2 druhy růžových vín. Myslím, že to vinařství je velmi známé. I ten název Chateau, protože to se užívá běžně pro francouzská vína, kde je poměrně přísný apelační systém, takže tím pádem asi libanonské víno má docela zvuk a vážnost ve světě. Určitě chutnalo nám. Chutnalo nám velmi. Přivezli jsme si domů i několik lahvinek v souvislosti. Váš kolega mi prozradil, že už nejsou. Už nejsou, ano, to nevydrží dlouho tak lahodné víno. V souvislosti s tím vinařstvím si tam vzpomínám na jednu takovou vtipnou příhodu, kdy já jako řidič jsem teda se bránil, že víno neochutnám a oni mě ubezpečovali, že alkohol za volantem tam jako nějaká kontrola, že absolutně nehrozí, že ani se klidně můžu napít. Půl promila a podobně. Určitě ne. Tak to je docela a možná tady ty obrázky nám právě dokazují vinice a krásu vinic v Libanonu a všimněte si, že ty vinice jsou v podhůří hor, ty vinice leží v nadmořské výšce kolem 1200 metrů nad mořem a vlastně to pohoří vzadu, to je pohoří Libanon přes 3000 metrů vysoké, odkud tím, že tam je sníh po většinu tedy zimy, tak krásně stále stéká voda a ty vinice jsou zavlažovány. Půda je velice vhodná, je to na vápencích, takže je tam slunce, jižní stráně, vysoká nadmořská zbývá výška. Zbývá už jenom ochutnat. Zbývá ochutnat. Můžete ochutnat i v České republice. Víno z Chateau Oxara se k nám dováží a je možnost si ho tady koupit. No tak to já určitě půjdu udělat. Pojďme k dalšímu tématu. Na vaší židli nedávno seděla u mě v Miléniu Blanka Matragi. Vy jste se setkali s ní přímo v Bejrutu. Já tady v Čechách, to je něco jiného. Ale jak na vás působila právě ona v té své domácí vlastně teď už půdě? My jsme se s Blankou Matragi setkali přímo v jejím salonu ve čtvrti teď Hamra a Honza, ten tam vlastně s ní natáčel hezký pořad do objektivu, tam ji uvidí naši diváci, tak ať k tomu poví, jak na něj působila, když stál za kamerou. A určitě působila velmi uvolněně, je to takový živel. Pustila vás ke slovu. Srší, pustila nás dokonce občas i ke slovu, srší s ní energie, je to taková bouře v tom dobrém slova smyslu. Bylo to určitě zajímavé odpolední setkání a máme s ní hodně dobrýho materiálu, takže diváci sami posoudí. Takže těšíme se na objektiv. A protože čas nás bohužel opravdu tlačí, vy jste přinesli na ukázku kousek cedrového dřeva a cedr to je jeden z typických symbolů Libanonu. My jsme navštívili v Libanonu největší rezervaci, biosferickou rezervaci v pohoří Šúf, která zaujímá plochu 550 km čtverečních, je to zhruba 5% libanonského území. Cedr pro Libanon je velmi významný, už to jenom důkazem toho je, že na symbolu státní vlajky taky znázorněn. Ten cedr je předmětem nejvyšší ochrany v Libanonu. Jsou tam stromy od stáří několik desítek let po až 2500 roku. Vyskytuje se vlastně ve 4 modifikacích na Kypru, v Maroku, v Turecku a právě v Libanonu, kde je ho nejvíc a roste většinou nad 1000 metrů nad mořem. Pánové, víc už toho dnes nestihneme, ale určitě se necháme ještě Sýrii. Znovu připomínám, že vaše zážitky, reportáže, natočený materiál mohou diváci vidět v rámci objektivů podzimních, takže tam určitě asi poutáme na tu neděli dopoledne.
No a taky poutám ještě na vaše stránky www.cestyapamatky.cz. Tam je spousta fotek, spousta dalších popisků. Vůbec jsme se nedostali na Bejrút, na promenádu Korniše. Je toho opravdu hodně. Tam to najdete, tam se to dočtete a já se těším na objektivy. Děkujeme za pozvání.